Medicína, zdraví a vše s tím spojené. Posloucháte podcast Lékařské fakulty v Plzni Medicína srdcem. Tento díl připravila Terezie Zegermacherová. Ankylozující spondylitída, Bechterevova choroba. Dva názvy, stejná diagnóza. Autoimunitní onemocnění, kdy imunitní systém bojuje proti vlastním tkáním a v tomto případě postihuje především meziobratlové klouby páteře, která se tak postupně stává nepohyblivou. A příčina vzniku stále nejasná. Genetická predispozice, antigen HLA-B27, pohlaví a faktory vnějšího prostředí. V České republice se to týká asi 1% populace. Pozvání k nám do podcastu přijala Linda Pacourková, která s tímto onemocněním jenom nepřežívá, ale žije, jak sama říká, život s Béďou. Tak totiž pojmenovala i blog a nedávno vydala stejnojmenou knihu. Vítejte, Lindo. Dobrý den, všechny tady zdravím. Bechterevova choroba, chronické revmatické zánětlivé onemocnění. To je spíše ta odbornější definice. Jak byste ale Bechterevovu chorobu charakterizovala vy vlastními slovy? Ono, asi ji jinak popíšu já a jinak by ji popsal jiný pacient. Myslím si, že Bechterevova nemoc neboli, jak já mu říkám, Béďa, je u každého jiný. A pro mě to je hodně jako plíživé onemocnění, který tak nějak jako ve vás ta bomba furt tiká, dokud jednoho dne nevybouchne. A když teda vybouchne, tak je to síla. No, jinak já přemýšlím, jak bych to popsala. Pro mě dneska už ta nemoc je vlastně, nechci říct kámoš, úplně nejsem jako nadšená z toho, když projeví svoji sílu. Ale dává mi vlastně, je to pro mě taková připomínka, abych nějak ten svůj život držela furt v rovnováze, abych myslela na to cvičení, abych hlídala třeba si tu stravu, abych si hlídala stres, abych dobře spala, protože vím, že když se z této pomyslné rovnováhy nějak jako dostanu, takže ten Béďa se ukáže a řekne mi, hele Lindo, tady jsi to teďka nějak pokazila a já jsem tady a nelíbí se mi to. Takže pro mě je to vlastně i připomínka toho, že bych o sebe měla furt dbát, no. Takže vlastně takový kámoš, jak jste říkala, ale zároveň trochu i učitel. Je to tak, to jste řekla hezky. Toto onemocnění bývá ve většině případů diagnostikováno mezi 18. až 30. rokem věku. Kdy jste zjistila, že, jak sama říkáte, žijete život s Béďou? Já jsem se musela dívat do knížky, kde byl přesně ten datum mojí první návštěvy na pohotovosti. A bylo to na začátku roku 2018. Což mě tuším, pokud dobře počítám, bylo okolo 20. Bylo to pro mě hrozně těžký, protože v té době jsem aktivně tancovala, učila jsem děti street dance, jezdila jsem na koních, byla jsem dost aktivní člověk, moc jsem se nezastavila, všude mě bylo plno, podle mě. A tohle byla taková ťavka, která mě trošku posadila na zadek, jak se říká. Včasná diagnóza je pro následnou prognózu klíčová. Dočetla jsem se, že diagnostika ale někdy může trvat i několik let. Mm-hmm. Jak dlouho to trvalo u vás, než vám Bechterevovu chorobu potvrdili? U mě to trvalo zhruba rok. Vlastně od toho začátku roku 2018 jsem vystřídala různé pohotovosti svého praktického lékaře, potom jsem chodila často na ortopedii, ale ty a zásahy byly víceméně furt podobný. Dostávala jsem kortikoidový opichy do zad, dostávala jsem vlastně nesteroidní antirevmatika, tím myslím prostě i Balgin, takovýhle věci, které mi měly pomáhat na bolest. Potom jsem dostávala uvolňující léky do svalů, protože jsem vlastně při té první atace v tom lednu nemohla moc chodit. Myslela jsem si,
v první chvíli, že mám natáhnutý nějaký sval, protože prostě při tancování se tohle to stává dost často a moc jsem tomu nevěnovala pozornost, ale z nataženého svalu se stala fakt velká bolest, která mi neumožňovala úplně klasickou normální chůzi. Z beder mi ta bolest vystřelovala vlastně až do celé nohy. Po stehně vlastně do lejtka, bylo to hodně nepříjemný. Takže vlastně celý rok trvalo, furt jsem si zkoušela různý ty opichy, potom jsem chodila na infuze, kde mi zkoušeli dávat, myslím si, že nějaký slabý opiáty, aby mě to tak nějak jako postavilo na nohy, ale furt nic nepomáhalo. Pak asi si myslím, že když už jsem na tu ortopedii chodila fakt často, že pana doktora napadlo mi udělat krevní testy na ten antigen HLA-B27, co jste zmiňovala, který vyšel pozitivní, a to vlastně byla první vlaštovka toho dojít na reumatologii. Ale jak už to tak bývá, tak objednací lhůty lékařům jsou občas dlouhý. Takže zatímco já jsem čekala na první návštěvu reumatologického ústavu v Praze, tak se mi na podzim objevil zánět duhovky v oku. U Bechtěrevíků to bývá ta akutní přední uvejtída. A to vlastně na očním se mě už paní doktorka zeptala, jestli nemám autoimunitní nemoc. A já jsem tam tak smutná vlastně, jako no možná budu mít toho Bechtěreva, říkali, no a ona, no, tak to máte jasný, to prostě. Takže já už jsem to vlastně věděla ještě předtím, než mě to potvrdili v tom revmaťáku, no. Vy jste tady zmiňovala tu bolest zad, to je jeden z hlavních příznaků. A někteří pacienti právě v těch raných fázích to zaměňují s běžnou bolestí zad, ale nechceme naši posluchači úplně vyděsit, protože záda bolí asi všechny z nás. Tak v čem se to liší, ta bolest u Bechtěrevovy choroby a ta běžná? No, máte pravdu, že bolest zad bolí fakt všechny. Právě proto je ta diagnostika podle mě hrozně obtížná, protože nikdo ty bolesti zad dneska neřeší a je to škoda. Tím teďka nechci říct, že všechny, koho bolí záda, tak mají Bechtěrova, to rozhodně ne. Podle mě se to liší tím, asi když bych to řekla odborně, myslím, že se to jako říká, že to má zánětlivý rysy, ta bolest. Že vás ty záda bolí v klidu, bolí vás třeba hodně Bechtěrevíků ty záda, nebo jakýkoliv kloub, nebo prostě něco, bolí v noci, nebo kránu, cítí se ráno stuhnutí a hlavně ta bolest trvá klidně několik měsíců a vlastně na ní nic moc nepomáhá, jo, kromě těch třeba těch nesteroidních antirevmatik, ale nikomu nepomáhá ani to, takže já si myslím, myslím si, že zrovna tuhle tu bolest fakt každý pozná. Je to tak hrozně omezující v tom normálním životě, že člověk zpozorní a řekne si, ty jo, tohle je ale jako divný, to bych možná měl řešit. To už je moc. A jaká kritéria vlastně pacient musí splňovat, aby mu Bechtěrevova choroba byla diagnostikována? Na to jsou takzvaná New Yorkská kritéria a potom ASAS kritéria. Já to v knize rozepisu úplně konkrétně, já asi řeknu jenom těch pár bodů, protože taky nejsem úplně odborník a nechci tady říkat něco nepravdivě. Ale ty New Yorkská kritéria, to jde vlastně o to, že lékaři vás pošlou na rentgen a uvidí vlastně zánětlivé změny už na té páteři, na tom rentgenu. Jo, dřív to podle toho vlastně do roku 2009 byly jenom tyhle ty New Yorkská kritéria a podle toho vlastně lékaři to posuzovali. Pokud by vám na páteři našli zánětlivý změny na páteři, tak by třeba podle rozsahu i určili stupeň a řekli vám, dobře, vy tady máte zasažený prostě bederní oblast, takže máte třetí stupeň. Jenomže problém vlastně u této nemoci je, že ji můžete mít, ale nemusíte mít ještě změny na páteři, protože ty změny na páteři kvůli tomu zánětu, který vlastně na to působí, tak se vytvářejí postupně a může třeba
i pár let trvat, než se na tom jako rentgenu ukážou. Takže plno lidí mělo Bechtěreva, ale nikdo jim na to nepřišel, protože na tom rentgenu nic nebylo. A právě od toho roku 2009, tuším, jsou ty ASAS kritéria, která při této diagnóze zohledňují i vyšetření magnetickou rezonancí plus další příznaky této nemoci. A takže tím se vlastně diagnostikovala nemoc i u mě. Na rentgenu mi nic nenašli, ale na magnetické rezonanci jsem měla, a myslím si, že jsem měla zánět jenom okolo jednoho esíčka. Takže plus k tomu teda jsem měla tu akutní přední uvejtýdu, takže to už byly dvě známky k tomu, plus teda ten pozitivní antigen ještě. A to už vlastně stačilo k tomu, aby mi byla připsána tato diagnóza. A měla jste podobné obtíže i v dětství? Ne. Já si fakt nespomínám, že by mě v dětství něco vyloženě trápilo, protože já jsem fakt od malička dělala jsem sportovní gymnastiku, tancovala jsem street dance, jezdila jsem na koních 11 let a obzvlášť ty koně mi přijdou, že je to hodně fyzicky náročná práce, nejenom to ježdění, ale prostě taháte kolečko, kydáte hnůj, máte furt v ruce vidle nebo lopatu. A na ty záda je to záhul, ale prostě mě jako nic netrápilo. Nemám, fakt si nic takového nepamatuju. Vy jste zmiňovala, že ta bolest zad někdy bývá vázaná na fázi dne, většinou třeba na noc nebo ráno. A já jsem u vás na blogu nebo na Instagramu četla, že je potřeba cvičit. Jak to máte se cvičením vy? Já to mám se cvičením jinak teď a jinak jsem to měla před těma pár lety. Před pár lety jsem byla takovej lajdák, protože mě furt přišlo, že se mě to tak jako netýká. Měla jsem furt pocit, že mě to nemůže dostihnout a k čemu mi jako pomůže se prostě protahovat každý ráno, taková blbost. Takže jsem to jako flákala, na rehabilitace a na fyzioterapii jsem jako chodila, to jo. Ale neměla jsem nad sebou takový nějaký svůj bič, že bych fakt jako každý den se sama sobě věnovala. Což se teda ale tenhle ten rok změnilo. A fakt musím říct, že vlastně od ledna tohohle roku cvičím každý den. Je to pro mě nejlepší ráno, protože vlastně i když se cítím trochu zatuhnutá, tak se jako hezky protáhnu a věnuju sobě, dejmo tomu tak půl hodinku každý den tou jogou. Hodně mi k tomu pomáhají hodinky, to je taková motivace, že si uzavíráte kolečka, to je hrozně super. A pak můžu soutěžit i s partnerem, takže to je dobrý. A hodně taky chodím na procházky vlastně s dcerou. Když byla menší, bylo to lepší, že v tom kočárku vydržela díl, takže jsme toho ušli víc, teď už teda jsme taky venku dlouho, ale ujdeme 200 metrů, ale no, takže každý den si fakt dopřeju tu jogu, protažení, když se jako cítím líp, protože si myslím, že ta nemoc nejenom, že se víc objevuje ve dne, teda v noci a ráno, ale mám sama svoji osobní zkušenost i jako zkušenost jiných Bechtěreviček, že ta nemoc je taky jiná v závislosti na menstruačním cyklu. Takže taky u mě záleží vlastně, v který já fázi jsem a podle toho se cítím jinak. U mě to jsou taky jako detaily, u někoho je to výraznější, ale já třeba víc se cítím zatuhnutá víc, když mám týden před menstruací například, že jako fakt cítím, že to tělo se jako, v tom se jako mění něco se jako děje. Některý Bechtěrevičky mají třeba větší bolesti při ovulaci, že poznají, v jaký den mají ovulaci podle toho, že je bolí záda. Je to taková alchymie trošičku, že každý z nás to má jinak. Ale no, takže já vlastně i to cvičení si hodně přizpůsobuju podle toho, jak se cítím a v jakým dní zrovna jsem. Zmiňovala jste, že cítíte takový pocit, že jste zatnutá. Takže kdybyste charakterizovala tu bolest, tak je to pocit nějakého pnutí v těch zádech? Asi záleží. Těch bolestí je totiž víc. Těch typů bolestí je určitě víc. Asi nejsilnější, to jako nejvíc bolestivý je nějaká ataka. Prostě když přijde ten největší zlom, kdy
Nevím, jak bych ataku popsala, ale asi víte, co myslím. Prostě když... Taková prudká bolest. Ano, ano, děkuji. Je to prudká bolest. Pro mě třeba nejhorší byla, když jsem dostala ataku do kyčle. To jsem musela chodit 3 týdny o berlích. A to byla fakt bolest, že jsem nespala a fakt jsem jako probrečela všechny noci. I přesto, že jsem brala ten diklofenak, což je to nesteroidní antirematikum. A po nějakém čase mě to jako ustalo a pak už to bylo dobrý. Takže ty ataky bych popsala jako hodně prudkou, fakt jako nepříjemnou až ostrou bolest. Mm-hmm. Ale co se týče toho stuhnutí, co já mívám hlavně ráno, občas teda, ale mívám, tak to máte fakt trochu pocit, jak kdyby vám tu páteř nebo ty esíčka fakt někdo slepil, mm-hmm. jo? Je to... Hlavně u toho cvičení potom cítím, jak když se to jako všechno jako povoluje. Fakt má člověk trošku pocit, že to jako sroste. Je to jenom pocit, ale až takhle nepříjemný to je. No a potom asi záleží kde ta bolest jakoby je. Já jsem třeba měla ještě ty esíčka. Tak to je spíš tupá bolest, že vás to neobtěžuje tak moc, ale víte o tom celý den. Mm-hmm. Jo, takže když mě bolely ty esíčka, tak jsem o tom fakt věděla celý den. Dalo se to zvládnout, ale bylo to nepříjemný. Teď už to cítím třeba, když hodně dlouho sedím na židli. Dejme tomu třeba 2 hodiny, kdybych seděla na židli, tak to by se mi esíčka taky ozvala. No. Tak budeme se snažit tady nesedět moc dlouho. Se už tak projdu. Doteď jsme se bavili hlavně o té bolesti zad. Bechtěrev se ale může projevovat i jinými příznaky. Vy jste už mluvila o uvejtýdě, neboli zánětu duhovky. Projevuje se to u vás i nějak jinak ještě? Já musím zaťukat, že jsem vlastně ráda, že mám jenom to oko a potom ty záda. Jinak u mě se to jinak neprojevuje, naštěstí. Nebo nejsem si ničeho vědoma, ale... U každého pacienta je to jiný, co já vím z těch příběhů. Někdo má třeba lupenku nebo má větší sklony k ekzémům. Někdo třeba nejdřív zjistí, že má Crohnovu chorobu nebo ulcerózní kolitidu a potom až zjistí, že má i Bechtěrevovu nemoc, že tohle ty střevní záněty jsou taky propojený a potom tam jsou podle mě ještě mezi těma mimokloubníma příznakama ještě nějaký plicní obtíže a kardiovaskulární potíže. No. Na vašem blogu také píšete o tom, jak jste se cítila, když vám byla sdělena diagnóza. Byl to šok. Vlastně jsem nic neposlouchala, jen jsem si vzpomněla na činnosti, které mám ráda. Tanec a jízdu na koni. Co s tím teď udělám? Přestanu? Tak přestala jste s vašimi koníčky? Přestala jsem, ale vlastně... do toho byla i souhra všech věcí, okolností, jako třeba těhotenství a tak. Takže zrovna to tancování mi zůstalo, ježíš, teďka bych řekla ty data správně, určitě rok po sdělení diagnózy, možná rok a půl, dva, něco takového. Mm-hmm. Prostě i když mi Béďu zjistili, tak jsem potom tančila, protože přece jenom jsem měla pod křídlama bandu skvělých dětí, se kterýma jsem tančila. A přestala jsem vlastně, až když jsem zjistila, že jsem těhotná, protože tam se mi potom nabalily klasický těhotenský nevolnosti a tak. A nebyla jsem úplně schopná v tomhle tom stavu jako tancovat. Takže to jsem musela odložit a po těhotenství se mi jako ozvaly větší bolesti vlastně po tom porodu, takže k tomu jsem se tak nedopracovala. A poslední tenhle ten rok se dávám tak nějak jako dohromady. Ale byla jsem na jedné lekci dancehallu a to bylo super, takže si myslím, že by to šlo. Ale k těm koním, jestli jsem od vyřešení diagnózy seděla na koni 2x, nic aktivního to není. Určitě bych se k tomu vrátit chtěla, ale vím, že už to nebude takový, jako to bylo, když jsem byla mladší. Mm-hmm. Protože tím, jak je člověk mladší, mi přijde, že se jako méně bojí a dělá víc blbovin prostě. A asi už bych byla teďka opatrnější. Už
Už bych se asi i víc bála, že spadnu, že se mi něco stane. Mm-hmm. To jsem tenkrát vůbec neměla. To bylo taky, že jsem nesmrtelná, nemůže se mi nic stát. Ale teďka bych z toho měla větší respekt určitě. Mm-hmm. A měla byste z toho větší respekt kvůli té nemoci, anebo třeba kvůli tomu, že máte dceru? Asi obojí, ale... Jak to správně? To je dobrá otázka. Já bych určitě někdy svoji dceru jako chtěla vzít ke koním a nějaký jako předat tu moji lásku k těm skvělým zvířatům. Takže asi bych v ní jako nechtěla vytvářet nějaký strach, že když bude jezdit na koních, že se stane něco hroznýho, to ne. Takže bych... Já to asi zaobalím. Já bych měla větší respekt z toho, že třeba spadnu, něco se mi stane a nebudu se moc o dceru starat. Tak jsem to myslela. Jo, dobře, tak jsme se pochopili. V současné době je toto onemocnění nevyléčitelné, nicméně existuje však terapie, která může zpomalit jeho progresy. Mm-hmm. Mohla byste nám popsat, jak probíhala a probíhá léčba u vás? Mm-hmm. Tak... To už jsem vlastně říkala, že když, než mi vlastně tu diagnózu zjistili, tak to byly různý kortikoidy, infuze a tak dále. A vlastně potom, co mi řekli, tady máte Béďu, nevyléčitelnou nemoc, budete snížit celý život a už ji nikdy nevyléčíte. Pardon, říkali vám to takhle hezky? bylo to... Já už si to přesně nepamatuju, ale spíš to bylo takový jako hrozně... neutrální, až trochu negativní, jo. Bylo to taky to, no, to prostě nevyléčíte, no. Říkám, a jak jako, prostě já o tohletý nemocný, když o tě neslyšela, jak jako, že to nevyléčím, teď žijeme v 21. století, prostě, no, to prostě nevyléčíte, no. Říkám, a tak, a jako mi ta páteř roste celá, nebo jako zase se mnou bude dít. A na to já říkám, no, to vám nikdo neřekne, protože nikdo vám... neřekne, jak zrovna váš případ bude prostě probíhat, jestli budete mít jenom první stupeň, nebo dojdete až k tomu pátému, jestli budete mít i mimokloubní příznaky, nebo nebudete. Vlastně jediné, co mi tenkrát paní doktorka doporučila, je přestat kouřit, protože to zhoršuje progresy onemocnění, na to jako je plno studií. Dostala jsem recepty na léky a žádanku na rehabilitace a byla mi doporučený, ať chodím na fyzioterapie, což je podle mě takovej základ. Myslím si, že by každý bechtěrevik měl chodit na, ať už na rehabilitace v nějakém tom zařízení, kam chodí na kontroly lékaři, anebo si najít svého fyzioterapeuta. Myslím si, že je to jako investice, která se vyplatí a člověk by to pro sebe měl udělat. A jinak, já jsem v té době neměla nárok na biologickou léčbu. Na to jsou různá kritéria, já teďka si přesně nepamatuju, jaká to jsou. Vím, že jedna z těch kritérií je hodnota CRP, vlastně toho, teďka jestli to řeknu správně, to C-reaktivní protein, který určuje hodnotu zánětu v těle, tak. A to jsem měla nízkou, to si myslím, že se biologická léčba vlastně bechtěrivikům a bechtěrivičkám schvaluje, když je nad 10. A já jsem to měla vždycky pod 10, takže jsem neměla nárok. V tom případě jsem bechtěreva teda léčila, občas jsem brala léky, když jsem měla nějakou ataku a občas jsem cvičila. Vy jste zmiňovala, že jste také brala kortikoidy. Setkala jste se s tím vedlejším účinkem, tedy Cushingovým syndromem? Ano, já jsem, vidíte, tam to jsem zapomněla úplně zmínit. Dobře, že jste to připomněla. Já jsem brala kortikoidy kvůli té akutní přední uvejtýdě. Nejdřív jsem měla klasické kapičky a prostě mastičku na noc. Potom se mi to nějak jako ohromně zhoršilo, takže jsem asi užila svoji první injekci do oka. A to jsem teda doufala, že už nic horšího nestane, že už se to oko vyléčí. Ale bohužel ne. Já jsem tu uvejtýdu léčila asi půl až tři čtvrtě roku. A vím, že moje oční lékařka z toho byla prostě hrozně špatná, že se toho nemůžeme zbavit. Takže mi nasadili celkově kortikoidy. A já už nevím, jak dlouho jsem je brala, ale myslím si, že jako měsíc, dva, možná díl to bylo.
A objevil se u mě právě ten Cushingův syndrom a já jsem měla hlavu jak medicimbal, jo. A když se teďka podívám zpětně na ty fotky z té doby, tak jsem to třeba ukázala tu fotku partnerovi a on říká, ježíš, kdo to je? Já jsem opravdu jsem měla třeba takovouhle hlavu, ale tělo jsem měla normální jako já a k tomu takovouhle hlavu. Bylo to, jak kdybych si nasadila třeba vydlabanou dýni, bylo to fakt šílený, takže... Víte co, ale nejhorší je, že mě na tohle nikdo nepřipravil. Mě nikdo neřekl, jakmile ucítíte, že se něco na vašem těle mění, tak to prostě sdělte. Já jsem vlastně jediný štěstí měla v tom, že jsem vystudovala jako veterinární sestra. A už o Cushingově syndromě jsme se učili u psů. Takže já jsem si to dala nějak do spojitosti a volala jsem tenkrát svojí lékařce, že prostě se mi tohleto objevuje, že si myslím, že to ten Cushing. A ona, no tak to hned vysaďte. Takže jsem to vysadila a dobrý, vlastně i oko se uzdravilo. Ale myslím si, že by ta edukace těch pacientů měla být větší. Jakmile vám jakýkoliv lékař předepíše jakýkoliv léky, měl by vám říct, může se vám stát tohle, pokud se stane tohle, udělejte tohle, nebo mi zavolejte. Přijde mi to trochu, já vím, že je to všechno v příbalovém letáku, ale zrovna u těch léků, co se dostávají k těm bechtěrevikům, mi přijde, že to je, jak kdybyste četla román, můžete to číst fakt celý den. A přijde mi vlastně trochu nezodpovědný, že vás o tom nikdo needukuje přede mnou. To určitě ano. Vy jste zmiňovala, že biologická léčba vám schválena nebyla. A co klinická studie? Protože vím, že pokud u pacientů nezabírá žádná konvenční terapie, tak se mohou zapojit i do nějaké klinické studie. Zkoušela jste to? Klinickou studii jsem neskoušela, vlastně mi to nebylo ani nabídnuto. A já se přiznám, že jsem to ani nevyhledávala, protože já jsem k těm lékům vždycky neměla... Já jsem to vždycky chtěla zkusit bez toho, jo. Tím teďka nechci demonizovat léky, že to je něco hroznýho a tak, to určitě ne. Mají svoje místo a fakt pomáhají, sama to vím, vyléčila jsem díky nim oko, prostě pomohlo mi to při atakách. Ale z toho dlouhodobého hlediska mě to ke mně prostě nějak nejde. Neměla jsem asi tak hrozný obtíže, abych si řekla, že to musím řešit. A co dalšího vám na tu bolest pomáhá? Kromě léků, pokud pomáhají. Léky pomáhají určitě, tak to je vždycky v té nejhorší akutní fázi, kdy už vím, že nepomůže nic jiného. Ale jinak jako hrozně věcí, co si musí podle mě člověk vyzkoušet sám. Jo. Na blogu mám pár článků, kdy jsem sbírala různé zkušenosti od různých pacientů. Takže tam člověk najde všechno od různých rašlinových zábalů přes právě cvičení až po sex, jo, někdo, každý to má jako jinak. Ale zrovna u mě to mě hodně pomáhá nahřívání infralampou. To je hodně příjemný, to mi pomůže od bolesti. Pokud se cítím hodně stuhnutá, tak mě třeba ráno pomůže horká sprcha a potom se protáhnu. A taky mi hodně pomohla strava. Strava, změna životosprávy, hlídací spánek. To mi pomohlo v posledním roce vlastně nejvíc, díky čemu jsem se těch bolestí vlastně úplně zbavila. Dnes se uvažuje i o souvislosti střevní mikroflóry s bechtěrovou chorobou. Upravila jste v rámci terapie bechtěrové choroby nějak i vaš jídelníček? Určitě. Já si myslím, že co se týče toho středního mikrobiomu a toho problému zvýšený propustnosti střeva, že se to neřeší jenom u bechtěreva, ale celkově nejenom u těch autoimunitních nemocí. A já jsem právě... se na tohleto zaměřila hodně. Zkusila jsem autoimunitní protokol, neboli AIP se tomu říká. Je to vlastně, není to jenom dieta, je to hodně o stravě, ale je to i o zařazení pravidelného pohybu, hlídací spánek, nebejt ve stresovém prostředí. Je to několik pilířů dohromady. Na tohle téma vlastně u nás edukuje Lucka Podolová, která má Lucky AIP, takhle pomáhá, je taková koučka. A ta strava je o tom, je to vlastně protizánětlivá strava. Funguje to na tom, že vy na nějakou dobu vyřadíte ze svého jídelníčku
všechny potraviny, které by mohly škodit. A ty potom, já jsem to měla třeba po 3 měsících, jsem je zařazovala zpátky. A vlastně na tom AIP je to o tom, že vy jíte vlastně maso, zeleninu a v nějaký menší míře ovoce. Nic jiného nejíte vlastně. Vyřadíte obiloviny, cukry, používáte třeba kokosový olej, olivový olej. Je toho vlastně hrozně moc, takže ten jídelníček se hodně, hodně zcukne. A potom zařazujete potraviny zpátky po malých kouscích a vždycky 3 dny čekáte, jestli vaše tělo projeví nějakou reakci na tu danou potravinu. Pokud ne, tak můžete vlastně jíst dál, pokud ano, tak víte, že to tělo s tím má problém. A já jsem se tohodle kroku trošku na začátku bála, protože přece jenom jsem měla půlroční dceru a okolo toho dítěte se to všechno točí, nemáte jako moc čas, bála jsem se, že nebudu mít čas jíst a že nebudu vědět, co mám vařit a že budu mít hlad. Ale nic z tohohle se nenaplnilo. Bylo to náhodou úplně skvělý. Vlastně i partner tu stravu víceméně držel se mnou. Ne teda úplně striktně, protože furt pil kávu, občas v práci měl jako svůj oběd jiný a tak. Ale pro mě to byl takový malý zázrak, protože fakt už asi po měsíci mě zmizely všechny bolesti, které jsem od porodu měla. A že to nebyly malý bolesti, jo. Fakt jako měsíc a bylo to pryč. A mně nejdřív přišlo, že si to musím namlouvat, že to je přece blbost, že přece strava vám nemůže tohleto udělat, ale fakt ty bolesti prostě zmizely a já je do dneška nemám. A to už jsem zařadila víceméně všechny potraviny. Jediný, co jsem nezařadila, jsou mléční výrobky kravský. A místo toho mám ovčí a prostě kozí. A taky jsem vyřadila lilkovitý, je to druh lilkovitých, jako jsou brambory, rajčata, papriky. Mm-hmm. Zrovna tyhle ty druhy potravin jsou hodně, hodně diskutovaný u těch autoimunit, že hodně jako vadějí. Takže tohle já jsem vyřadila a vlastně jinak jsem zařadila zpátky všechny potraviny a je mi líp a není to jenom o tom, že by člověk jako měl nějakou takhle eliminační dietu, ale je to i o tom, že jsem vyřadila ze svého jídelníčku úplně ultrazpracovaný průmyslový potraviny. Protože dřív jsem byla schopná si prostě domů objednat pizzu a pak si objednat burger a zapít to kolou. A sice jsem to nejedla furt, ale nebylo to pro mě něco jako hroznýho, jo? Protože jsem si říkala, že jsem mladá, tak co se mi může stát? Ale dneska já už tohleto vůbec nejím. Naopak si vybírám třeba ty ovčí, kozí výrobky od farmářů, protože vím, že je to kvalitní. Hlídám si, když to finance i možnost dovolí, tak si vybírám biopotraviny, biozeleninu. A jsem vlastně ráda, že jsem tohleto všechno změnila i třeba kvůli dceři. Že jako vím, že jí můžu nabídnout vlastně to nejlepší, že doma jí ty dobrý věci a nemusí mít spát nějakým lipánkem ze supermarketu. No. Vy jste zmiňovala, že některé potraviny jste přímo vyřadila, ale zase, že některé jste nahradila třeba kvalitnějšími těmi farmářskými výrobky a podobně. Jaká je finanční náročnost takové diety? Ono se to může zdát, že na takovouhle dietu v uvozovkách musíte být milionář, ale myslím si, že vlastně ve výsledku ne. Je pravda, že na začátku jde hodně financí, nebo u mě třeba šlo hodně financí do těch potravinových doplňků, protože nejenom, přitom AIP nejenom, že jde o stravu, o spánek a tak dále, ale jsou tam vlastně i nějaké potravinové doplňky. Já jsem, to teďka ještě trošku zamotám, jo. Já jsem v té době ještě vlastně oslovila Janu Zahradníkovou, což vlastně nutriční terapeutka, preventistka, vlastně učí lidi takové ty správné návyky a v Brně má centrum návyků, kde vlastně lidem pomáhá takhle třeba s chronickýma obtížema a díky ní a díky jim konzultacím já jsem si došla na krev, zjistila jsem třeba, jakou mám hladinu kortizolu v těle, jestli mám málo železa, jestli mám dostatek vitamínu D.
takovýhle věci, co vám normálně neudělají, když přijdete k praktikovi třeba, tak jeho asi nezajímá, jestli máte dost železa, pokud nemáte nějaký problémy. Takže tohle jsem si všechno zjistila a potom jsme zařadili ještě potravinové doplňky. Třeba brala jsem medicinální houby, což teda v AIP a myslím, že není, ale my jsme s Janou jeli ještě podle takzvaného 5R protokolu, což je vlastně protokol, který se soustředí obzvlášť na ten střední mikrobiom, jak jste o tom mluvila, že jde o to, aby se to trávení uzdravilo a tím se vlastně člověk zbaví těch obtíží. Takže já jsem to měla takhle ze všech stran, jsem zkoušela a fakt to pomohlo. Takže, abych se vrátila k té otázce, ta finanční náročnost u mě spíš byla v těch potravinových doplňcích. Nicméně v té stravě já si myslím, že když si koupíte jednou za čas, dejme tomu, kvalitní sýr, nebo fakt jako třeba kvalitní šunku, která je trošku dražší než ta v supermarketu, a přestanete jíst k večeři všelijaký sušenčičky, bábovky, chipsy a vlastně tyhle ty věci, co v běžných domácnosti jsou a každý potom hrábne, když má na něco chuť. Myslím si, že když tohoto člověk přestane jíst, tak se to tak jako všechno vynuluje a vlastně to nebude o tolik dražší, protože ty přirozené potraviny podle mě nejsou tak drahý, jo. A hlavně člověk si nemusí si kupovat předražený bio avokádo v zimě, tak si ho prostě dá, až bude ta sezóna, nebo nemusí si dávat v lednu dýni, může si počkat na podzim a tu dýni si dopřát. Asi i ta sezónnost těch potravin je důležitá, no, v tomhletom. Takže kroužkovat slevy. Taky. A ten autoimunitní protokol, ta eliminační dieta, ta spíš spočívá v tom, že některé potraviny se musí vyřadit, než že by se některé potraviny měly nahradit těmi kvalitnějšími, nebo taky? Ta eliminační dieta hlavně o to, aby si to tělo a to střevo odpočinulo. Mm-hmm. Jo, aby člověk vlastně hlavně jde podle mě, asi by to třeba Lucka nebo Jana řekli lépe, ale hlavně člověk třeba hlavně vysadí ten lepek, jo, lepek a mléčné výrobky. A tím si myslím, že si ty střeva hodně odpočinou, protože zrovna ten lepek zvyšuje tu střevní propustnost. A tím, že vy ten měsíc až tři jíte jenom ty povolené potraviny, které tomu tělu neškodí, tak si to tělo odpočine. A při tom zařazování víte, co jako vyřadit, co tomu tělu vadí. A ono se to fakt nezdá, ale ono si to tělo umí říct, co se mu nelíbí. Mm-hmm. Vy jste zmiňovala lékaře, fyzioterapeuty a nutriční terapeutku. Mm-hmm. Takže celá ta terapie Bechtěrevovy choroby potřebuje multidisciplinární tým. Určitě ano. Ono, víte co, s tou stravou je to trošku složitý, protože mě žádný lékař změnu stravy nedoporučil. To je asi důležitý říct. Vlastně i v knize to od paní doktorky mám, protože na změnu stravy ohledně Bechtěrovy nemoci žádná studie není. Jsou studie třeba na reumatoidní artritidu nebo na jiné autoimunitní nemoci, ale na tohle nic není. Takže lékaři mi ohledně stravy nic nedoporučili, bylo to spíš z mojí vlastní iniciativy. Mm-hmm. Já z vlastní zkušenosti bych to doporučila každému, vlastně nejenom Bechtěrevichům, ale úplně každému, ale máte pravdu, že ten fyzioterapeut je jako důležitý. Potom já ještě chodím na masáže, takže bych určitě doporučila maséra. A potom tam máte podle těch dalších příznaků, jako ať už ten očař, nebo ten gastroenterolog, nebo někdo chodí na kožní. Myslím si, že tato komplexní péče, vlastně ta spolupráce těch několika odborníků je pak potřeba hlavně v těhotenství. Mhm. Předpokládám, že celý ten terapeutický proces musel obnášet mnoho změn ve vašem životě. Mm-hmm. Částečně už jste to i naznačovala. Musela jste nějak upravit váš denní režim, nebo možná i ten noční?
Tak noční režim jsem musela upravit kvůli dceři, to nebylo úplně dobrovolný, ale asi jsem upravila režim, ale víte, ono je to spíš, že jsem upravila nějak svůj mindset, svoje vlastně přemýšlení, nejenom nad sebou, ale nad tou nemocí, nad tím vším. Úplně jsem tak nějak jako vymazala třeba stres ze svého života. Ne, vždycky to jde, prostě ty stresové situace přicházejí, ale snažila jsem se úplně nejvíc eliminovat a pokud to nešlo, tak se snažím si ty věci tolik nebrat. Tak nějak se jako obrnit a umět si to v sobě vysvětlit, vstřebat a tak, to je podle mě důležitý. Jinak jsem hodně teda změnila, že každý ráno cvičím, to je taky změna v tomhle. Mi hodně pomáhá partner právě, že třeba dceru veme ven se psem, abych já na to měla chvíli. Vlastně jsem změnila ten jídelníček, což je pro nás doma už to není tak velká změna, ale když jedeme třeba na návštěvu někam, tak návštěva vlastně pak zjistí, že si u nich nedáme bramburky ani oříšky v čokoládě, prostě protože mně se nic nestane, když si to dám jednou, jo? Když bych si tady u vás zobla bramburky, tak mně se asi nic nestane, ale jde asi o ten princip, že už na to ani chuť nemám, už to úplně nevyhledávám, takže tohle se hodně změnilo, že když tak někam jdeme na delší dobu, tak si musíme naplánovat jídlo, co tam budeme vařit. Právě když jsem byla v té eliminační dietě AIP, tak jsme byli 5 týdnů ve Španělsku, takže jsme museli vybírat ubytování, kde jsme měli troubu, kde jsme mohli vařit. Musela jsem hledat obchody, kde si můžu něco nakoupit. Takže v tomhle je ta změna, že třeba ani nenakoupím v klasickém supermarketu všechno to, co bych jako doma jedla. Musím jít třeba do zdraví výživy a musím jít někam na trhy, abych si koupila to lepší jídlo, nebo lepší. Jo, je to lepší, řeknu to, je to prostě lepší. Kvalitnější. Kvalitnější, no. Takže v tomhle jsou asi ty změny, že člověk ty naučený stereotypy, co měl, tak vlastně musí úplně změnit. To, co jsem měla naučený z dětství, že je ta norma, tak jsem si musela předělat podle sebe. Lindo, vy jste nyní na mateřské dovolené, ale předtím jste byla redaktorka, šéfredaktorka a copywriterka. Ano. Jestli se pletu, tak mě opravte, ale to je spíše sedavá práce. Ano. Kde se ta bolest asi musí projevit. Ovlivnila Bechtěrevova choroba nějak vaši pracovní schopnost? Pracovní schopnost ne, mě když bolely záda na ty židle, tak já jsem si tak jako různě lehla, dala jsem si nohy na stůl a tak. Klasika. Ale bylo to hodně sedavé zaměstnání. Je teda fakt, že jsem třeba hodně jezdila na rozhovory s někým dělat, takže jsem se hodně nachodila, ale nejvíc času jsem právě strávila na židli za tím počítačem. Takže to občas nebylo příjemné. To jako uznávám, že jsem musela často vstávat, musela jsem se nějak protáhnout, pak jsem hledala takový ty různý polohy na židli, kdy na té židli skoro ležíte, máte ten počítač nějak, no, takže to bylo taky všelijaký. A musela jste třeba i dřív vstávat, protože jste viděla, že si potřebujete zacvičit po té noci, nebo? Ne, já musím zaťukat, že mě naštěstí ty noční bolesti, že je nemám, že je tolik jako nemám. Měla jsem je fakt na začátku, kdy mi to onemocnění vlastně propuklo, při těch největších atakách, jinak ty bolesti nemám. Je pravda, že pokud nemám kvalitní spánek, když třeba dceři rostou zuby a budí se každou půl hodinu v noci a chce se mazlit a já se tolik nenaspím, že jsem, nechci říct bolavá, ale taková víc křehká, že prostě asi i můžu říct, že bolavá, že já nevím, jak to moc vysvětlit, ale když se i vy nevyspíte, tak jste taky taková rozlámaná, je to slovo. Jsem víc rozlámaná a taková nepříjemná, takže já si ten spánek musím hlídat, protože jinak je to špatný. Takže vás se to asi netýká, ale víte, jak je to se schvalováním invalidního důchodu pro pacienty s Bechtěrevovou chorobou? Já jsem o tom psala článek na blog. Mám v plánu už asi 4 měsíce napsat druhou část, furt se k tomu dokopávám. Ale co jsem tak, pokud by to někoho zajímalo, tak na tom blogu jsem dala
přímo konkrétní, podle jakých zákonů, je to podle jakých vyhlášek, takže to se určitě podívejte. Ale určitě s Bechterevovou nemocí ten invalidní důchod jde. Je těžký podle toho, jakou tu vlastně pracovní neschopnost oni vám uznají, kolik vlastně těch procent dostanete a na jakou dobu. Mě o invalidním důchodu řekla paní doktorka, ten první rok, kdy jsem tu nemoc měla nejvíc aktivní a nejvíc mě omezovala, a vlastně mi řekla, jestli si nechci zažádat o invalidní důchod, protože na to právo mám. A já jsem v té době to brala jako hrozný selhání, protože já nejsem invalida. Prostě v mých očích invalidní důchod měl být pro lidi, kteří jsou na vozíku, pro lidi, kteří prostě leží v posteli a někdo se o ně stará. Takže jsem to hrozně zavrhla, ale potom, co jsem asi 3/4 roku léčila to oko a vlastně nemohla jsem moc psát na tom počítači, protože vidíte do oko a furt vás jako bolí, pak vás z toho bolí hlava, bylo to hrozně nepříjemný a tu moji pracovní schopnost to určitě ovlivňovalo. Sice teda zrovna to mediální prostředí mi přijde taky benevolentní, že jsem mohla pracovat z domova, ale i tak to nebylo 100%, takže já jsem potom přes všechny své přesvědčení, že nejsem invalida, teda zkusila zažádat o invalidní důchod a dostala jsem ho. Uvidíme, jak to bude teďka vlastně, když jsem už v tom lepším stavu, jestli mi to prodlouží nebo ne. To. Jenom dodám, že na blogu píšete, že existuje přímo vyhláška, ve které je detailně rozepsána ta míra poklesu pracovní schopnosti v procentech pro Bechterevovu chorobu, takže pokud by to posluchače zajímalo, tak detailnější info najdete tam. Jo, a kromě toho poklesu pracovní neschopnosti jsou tam vlastně i zrovna jaký příznaky a jaké obtíže u té Bechterevové nemoci oni hodnotějí. Jo. Já asi ještě řeknu, že je hodně důležitý, aby vám s tímhletím pomohl lékař. Aby vám on tu zprávu napsal, protože občas někdo o ten invalidní důchod zažádá tím stylem, že tam pošlou jeden papír, hele, mám Bechterevou nemoc, dejte mi peníze. A pak se dívej, že mu to třeba zamítnou. Jo? Je teda pravda, že někdo tam fakt dodá všechno a i tak mu to zamítnou. Jo? A hodně lidí se pak soudí, dává odvolání a tak. Tím to teďka nechci zlehčovat, ale spíš poradit, že myslím si, že když vám váš revmatolog nebo lékař napíše doporučující zprávu, proč vám ten invalidní důchod zrovna pomůže, že je to lepší. A pokud se mohu zeptat, jak probíhalo těhotenství s Bechterovou chorobou? Těhotenství probíhalo, řekla bych, že dobře. Když nebudu počítat klasický těhotenský a nevolnosti, které mě trápily asi 4 měsíce, bylo to nekonečný, tak co se týče Bechterova, to nebylo to nic hroznýho. Měla jsem teda větší bolesti esíček s tím, jak mi naskakovaly kila nahoru, pak jsem vlastně měla o 10 kilo víc. Tak už na tom konci to bylo náročný, nemohla jsem moc chodit, ty esíčka mě bolely. A ozývala se mi vlastně taky čel. Bylo to pro mě jiný v tom, že ty bolesti byly asi intenzivnější, než když jsem měla o 10 kilo míň. Byla jsem taky víc unavená s tím břichem. Bylo náročný. Nemůžete spát na břiše. Můžete spát jenom na boku, že jo? Na zádech je to málo kdy pohodlný. Takže se člověk brzo přeležel. A když se s Bechterevem přeležíte, tak jste pak víc zatuhnutý a nemůžete za stolik třeba to rozcvičit. Takže v tomhle to bylo asi náročnější. Ale neřekla bych zpětně, že to byla nějaká velká tragédie. Vím, že jsou maminky, které to těhotenství měly třeba horší, že ať už jim přišla nějaká ataka, kvůli který museli začít brát léky, protože ono v tom těhotenství vám nedoporučují brát léky samozřejmě, ale jsou nějaké výjimky, které prostě můžete občas brát. Teď bych lhala, nevím, v jakém trimestru je to zrovna povolený. Myslím, že v 2. trimestru můžete brát nějaké léky. Určitě řekne lékař. No, ale já jsem naštěstí nemusela. Bylo to jako v pořádku.
A v jaké fázi je teď vaše onemocnění? Podle paní doktorky, že jsem teďka v remisi. Myslím si, že se mi to podařilo fakt díky té životosprávě, protože to fakt velká změna v mém životě i s mým Béďou. Takže bolesti kloubů a vlastně i ty pánvy, i ty kyčle, co jsem potom porodu měla, nemám. Esíčka mě teď bolí fakt jako sporadicky občas. Třeba před tou menstruací to víc cítím, nebo když mám zvýšenou fyzickou námahu, já nevím, když tahám půl dne po Praze dítě, protože nechce chodit a musí mít tahat v ruce a 12 kilo nosit půl dne je náročný. Takže teďka pro mě je to fakt super období. Jediné, co mě vlastně rozhodilo, bylo, že jsem, myslím, že to bylo na konci léta, měla covid. A měla jsem covid a to mě teda rozhodilo šíleně, protože pár dní potom se mi objevily větší bolesti esíček, cítila jsem se víc náchylná a vlastně teďka v říjnu se mi objevila znova zánět duhovky, ale v druhém oku a to už mám naštěstí vyléčený. Bylo to tentokrát rychlejší, trvalo to asi jenom měsíc a týden, ne 3/4 roku jako minule. No ale to si myslím i podle toho, co jsem konzultovala s paní doktorkou na očním, že ten covid mohl být jako spouštěč toho, že se mi to znova objevilo. No. Vy jste zmiňovala tu kyčel. Tu jste taky měla v souvislosti s Bechtěrovou chorobou? Myslím si, že jo. Myslím si, že no, tak ono, jak jsou ty esíčka, tak ono, ta pánev, je to prostě všechno spojený u sebe. Myslím si, že ta kyčel byla hlavně kvůli tomu, jak jsem přibrala v tom těhotenství. A s tím břichem tak jako tak kejvavě člověk chodí, ještě když ho bolí ty esíčka. A vlastně pár let předtím jsem měla tu ataku do kyčle, když jsem nosila ty berle. Takže mi přijde, že jsem si tam někdy něco, že to ten Béďa asi tak jako nakousnul, pak v tom těhotenství se to trošku ozvalo znova. A teď naštěstí je to dobrý. A jak se to řešilo tenkrát, ta kyčel? Kyčel se řešila tak, byla jsem vlastně na sonu, aby se vyloučilo, že mám zánětý kyčle. To se naštěstí tuším vyloučilo. Žádnej výpotek nebo tak jsem tam neměla. Ale i tak jsem dostala berle, protože jsem na tu nohu nemohla opravdu došlápnout. Takže jsem dostala berle, pár dní jsem brala diklofenak prostě ve větších dávkách, abych to fakt zaléčila a zabralo to. Zabralo to, pak jsem si na to dávala větší pozor, bylo to dobrý, pak se to trochu ozbalo v těhotenství a teď zase dobrý. Být takhle pozitivní, a teď nemyslím HLAB27 pozitivní, musí být s chronickým onemocněním, které ovlivňuje de facto celý život, přeci těžké. Jak to zvládáte? Je to povahou? Byla jste vždycky takhle pozitivní člověk? Asi jsem vždycky se snažila na všem špatným najít to dobrý. Určitě je to základ dobrý do celého života, nejenom u chronických nemocí. Ale víte, ono vám nakonec nic nezbyde, jo, protože myslím si, že ten Béďa je schopný vás poslat na to největší dno. A zažije se takovou tu největší bezmoc, kdy prostě nemůžete chodit, jste sami v bytě, nemůžete dojít se psem, protože nejste schopní se dojít vyčůrat na záchod. A v takovýhle situaci se třeba začnete jako zoufale smát a musíte si z toho jako až dělat legraci. Proto jsem i na tu knížku napsala, že mě s tou nemocí humor nepřešel. Protože myslím si, že i člověk tu nemoc nemůže brát úplně negativně, že ho to jako pohltí a bude si na to stěžovat celý život. To asi není ta cesta k tomu se s tím naučit nějak žít. Naopak si spíš najít ty cesty, které nemusí být ani vždycky pozitivní, spíš neutrální. Je to věc, která tady s člověkem je fakt celý život. A pokud se s tím člověk nenaučí žít, tak jde vždycky proti tomu a
Myslím, určitě ta psychika hodně člověka ovlivňuje v tomhle tom a bude určitě rozdíl, kdybych seděla doma a jenom si stěžovala na to, jak je to hrozný, jak mě to prostě štve, jak mám hrozný bolesti a hrozně bych se v tom utápila, než když prostě se snažím nacházet ty cesty, jak si to udělat hezký. Mm-hmm. Na svém blogu také píšete různé články, například o důležitosti vitamínu D a K, nejen pro pacienty s Bechtěrovou chorobou. Kde čerpáte tyto informace? Je to spíš vlastní zkušenost načerpaná během léčby nebo i třeba z nějakých článků? Obojí. Já jsem se do těchto tajů dostala vlastně díky svojí léčbě, díky Janě, kterou jsem třeba řešila ty potravinové doplňky, která mi vysvětlila, proč je to důležitý, ale vlastně i díky nějaký svojí zvědavosti. Já jsem, protože když pro své čtenáře píšu, ať už to je kniha nebo články na blog, ta rešerše je hodně důležitá a člověk správná rešerše nekončí na první stránce Google, jo. Ten člověk musí tomu fakt věnovat čas a jsou to občas hodiny a hodiny. A mě to vlastně baví se tím učit nové věci a obzvlášť u těch potravinových doplňků a u té stravy mě to baví o to víc, protože vám na to lékaři nic neřeknou, moc vám jako neporaděj a řeknou vám spíš, ale to nemá vliv, to prostě... Spíš prostě to řešte takhle a nemyslím si, že to má vliv, ale podle mě to vliv má z vlastní zkušenosti. Teď se nebavím jenom o Bechtěrovicích, jo, ale zrovna u toho vitamínu D prostě 90% populace má hrozný deficit, protože se to nikdo neřeší. A já jsem kdysi třeba nevěděla, že je k tomu ten vitamín K2, k tomu D3 jako důležitý, ale... Když jsem si pak načítala různé studie, různé články, hlavně zahraniční, v Česku toho člověk moc ještě nenajde, tak musí trošku pátrat v té angličtině, tak toho je vlastně hodně. I třeba u těch omega trojek, které jsou i u těch Bechtěrovků podle mě důležitý, protože působí protizánětlivě. Tyhle ty věci jsou podle mě to, co by ten doktor možná měl doplnit k té léčbě, jo, říct, hele, můžete, neříkám, že to musí jako říct, musíte to brát, ale mohu by říct, hele, pomůže vám, když tady budete jíst prostě omega 3 a pohlídáte si, abyste v těle neměl prostě víc těch omega 6, který víc podporují ten zánět, abyste doplňoval vitamíny, abyste dobře spal, jestli máte psychické problémy, abyste chodil k psychologovi, protože to je taky třeba věc, co hodně Bechtěrovků nebo i jiných lidí, co mají chronickou nemoc, trápí, že se s tím třeba neumí vyrovnat. A málo který lékař vám doporučí psychologa i na pojišťovnu. A jde to. Můžete chodit k psychologovi na pojišťovnu, protože na to plno lidí nemá peníze. A což je jako v pohodě. Ta možnost tady je. Ale málo kdo o tom ví. Takže... Abych se nějak vrátila k té otázce. Takže jo, já si hodně si o tom načítám i z vlastní zkušenosti a mám i tak v hlavě, že bych asi do budoucna si i chtěla udělat třeba kurz na nutričního terapeuta nebo něco takového, protože v tom fakt vidím tu cestu. Já jsem si právě v rámci rešerše u vás na blogu všimla, že se spíš snažíte jít tou evidence-based cestou. A i na začátku knihy uvádíte, že jste spolupracovala s odborníky. Mm-hmm. Je to tak, že se snažíte jít spíš tou evidence-based cestou? Já se asi snažím jít z každý cesty kousek. Jo? Zlatá střední cesta. A třeba v té knize je to podle mě hodně vidět, že já jsem tam dala jak rozhovory s lékaři, tak ale i rozhovory třeba ohledně stravy. Je tam rozhovor s psychologem, je tam rozhovor třeba s Anou Fabiánovou o stravě i o těch potravinových doplňcích, což zrovna třeba Anička je farmaceutka, ale snažila jsem se tam dát od každého něco, protože podle mě každý člověk stejně půjde tou cestou, která mu je bližší. Jo? Někdo prostě chce brát léky a věří to a pomáhá mu to. A podle mě je to v pořádku. Podle mě
mým posláním asi není to, abych lidem řekla, tahle cesta jedna je správná a tak jděte, to vůbec ne. Myslím si, že každý z nás má jako tu jinou cestu, pomáhá mu něco jiného a je to jako správně, takže se snažím tam dávat vlastně od každého něco, aby si člověk mohl vybrat. Mm-hmm. Takže tady se vlastně trošku vracíme k tomu, co jsme už zmiňovali, že léčba Bechtěrevovy choroby a nejenom této choroby je o multidisciplinárním týmu. Lindo, mám pro vás dvě poslední otázky. Dobře. Je něco, co byste chtěla vzkázat lidem s Bechtěrevovou chorobou? Ať to nevzdávají. Ono v těch nejhorších možných dnech, kdy ta nemoc se fakt ukáže v plný síle, tak člověk nemá chuť na nic a chce to vzdát. Je to, až to mám teďka trochu husí kůži, když se na to vzpomenu, chce to vzdát, vůbec jako nechce už to řešit a omezuje to ve všech koutech jako života. Ale ty světlý chvilky přijdou. A takže bych určitě všem chtěla, že teď to nevzdávají a ať se informujou, jo. Hodněkrát mi přišel příběh, že někdo, že se mu třeba zhoršila ta nemoc, nebo že na ní přišel pozdě, jenom kvůli tomu, že navštívil jednoho lékaře, který třeba měl málo těch informací, jo, nebo se ptal prostě neadekvátně vzdělanýho lékaře, nevím, když se ptáte asi, tak nic nenapadá, ale když se budete ptát třeba praktika, tak ten vám o té Bechtěrevově nemoci třeba moc neřekne, protože to není jeho specializace, ale měl by vás doporučit, jo. Takže pokud ty lidi mají třeba pocit, že ten jejich lékař jim nepomáhá tak, jak oni by si třeba představovali, nebo jak to říct, abych nikoho neurazila, tak vždycky mají právo na to toho lékaře změnit. Já chápu, že v těch menších městech nebo vesnicích je to složitější, ale plno lidí jezdí třeba do reumatologického ústavu v Praze. Jede třeba z Olomouce, jo, nebo z Chebu prostě. Myslím si, že když máte kontrolu jednou za půl roku, tak ta cesta se vyplatí, obzvlášť když tam máte tým lidí, kteří se o vás postarají. Takže to bych určitě chtěla vzkázat a pak to taky trochu berou s humorem, protože jinak se to nedá. Poslouchají nás především medici, ačkoliv nejenom. Je něco, co byste chtěla vzkázat třeba budoucím reumatologům? Určitě bych chtěla vzkázat, už jsme se tady o tom bavili několikrát, ať to prostě berou komplexně. Každýho pacienta bych brala komplexně, protože i když je to nemoc, která se vyskytuje hlavně na té páteř, na těch kloubech, občas na očích a tak, tak aby třeba vzali v potaz třeba i ten spánek, tyhle ty všechny věci a dali si to nějak do souvislosti. Já na jednu stranu chápu, že na to lékaři nemají čas, protože v té ordinaci mají jenom čas na to, kdy se tomu pacientovi věnovat. Ale aby to brali komplexně a asi trochu individuálně, protože každý má toho Béďu fakt jinýho. A hrozně mě mrzí, když od těch čtenářů čtu, že někdo bere za hypochondra. Jo, i mě vlastně jsem si kolikrát vyslechla od lékařů nějaký připomínky tomu, že ježíš, je vám 20, tak vás přece nemůžu tak bolet zárod, co tady děláte. Mně je 50 a podívejte. No jasně, je vám 50, ale prostě nemáte ty problémy, co já. Takže asi tu bolest za tak nebagatelizovat, protože ta bolest za je u každého jiná, může to být příčina nějaký nemoci, nemusí, může to být příčina nějaký, já nevím, vyřezlý plotínky, bůh ví co. Takže ta komplexnost a asi i trochu ta empatie. Lindo, já vám moc děkuji, že jste přijela pozvání do našeho podcastu. Přeji vám málo bolesti a hodně pohybu. A díky, že jste přišla. Já moc děkuji za pozvání a snad ty informace budou někomu užitečný. Moc děkuji. Díky, že jste nás doposlouchali až sem a budu se na vás těšit u dalšího dílu podcastu Medicína srdcem.